se narodil a tady je má vlast. Doma mi říkali, nenech se Karle zmást. Jestli tuhle zemi někdo opravdu miluje, poznáš podle toho, jak moc pro ní pracuje. Slova jsou jen slova, za lidi mluví skutky. Nevěř větám falešným jak půlpa prostitutky. Po únorovém puči, když plival po nás dav, nikdo ještě netušil, kolik tu padne hlav. Učil jsem se pracovat, kde nejsou komunisté. Všude chleba o 2 kůrkách, jedno je však jisté. Já poznal, co je tradice a odpovědnost k rodu, a že lepší víno poctivé, než lít si do něj vodu. Dnes každý ví, že pravdu má kníže. Lepší je makat, než jenom plakat a na žál pít. Předkové mě učili, jak správně hospodařit, neprodávat, spravovat, pak se může dobře dařit. V tomhletom principu je velká moudrost skrytá. S moudrem v ruce pak kráčí prosperita. Levicoví politici nemají prostě chybu. Z těch, co volí, dělají voli prostřednictvím slibů. Prodat vlastní vnoučata za nějaký hlasy, hlavně, že jim přiteče do stranický kasy. Zadlužovat budoucnost, když není z čeho splácet, jako smyslu zbavený ve vlastním lese kácet. Zdáli se vám tak, jak mě, že bylo toho dosti? Zbavte oranžovo-rudé blázny své právnosti. Sexy. Osek. Dnes každý ví, že pravdu má kníže. Lepší je makat, než jenom plakat a na dluh žít. Kluci stran tu po sobě nechávají skvosty, knihy, fotek, memoáry nebo gesta sprostý. Tak jsem si řekl, Karle, to nebude bota, když vyhraješ Slavíka místo Karla Gotta. Celebrity, lok a barev, ať se dále haní, ale onuce i hadr jsou stejně roztrhaní. Teď stává hvězda nová, už jí mějte v merku, bude to hvězda z Schwarzenberku.